Vyrábím hvězdičky na vánoční trhy na Křivoklád a zatím máme 3. Toto je velikost M, tady máme velikost L a tady máme největší XL. Ale ještě mi chybí velikost S, tu společně teďka vyrobíme. Tady to je naše kostra. Teďka jdeme navlíknout jednotlivý paprsky a potom přidáme tady ty jednotlivý spoje. Tak začneme paprskama. Tady máme hotový střed a teďka jdeme udělat ty jednotlivý spojky, jako máme takhle tady. Začneme prostřední, což bude takováhle světla a potom uděláme tu větší. Tak se na toho pustit. Tak, tady máme první obtočení hotový a jdeme udělat ještě druhý a to je poslední. Tak a malinká hvězdička už je hotová. Má obě 2 řady, takže nakonec ukážeme všechny, které jsou v té sadě 4. Jako první máme teda S, potom máme velikost M, potom máme velikost L a poslední je velikost XL. Tady máme všechny 4 naše hvězdičky v té sadě a pokud máte o ně zájem, stačí mi napsat na Instagramu nebo i tady na TikToku a nebo se zastavit na Křivoklátě na vánočních trzích, které jsou 2. a 3. víkend v prosinci. Pokud byste měli zájem o celé YouTube video, jak tady ty hvězdičky vyrábím, tak mi to určitě napište do komentáře a ráda ho pro vás natočím.